říkáš pro Ragnarok odložili? Prý odložili. Ach jo, mě tak drtí ty vole, jak klůlec vy jste a já prostě jsem pod NDAčkem. A Frazio, díky za 20, čus. Udělala jsem ti nový memík. Prosím. Ale ne. Musím říct, že mě ten media share hraje, i když to mám celý vypnutý. Jaroslav víceméně kontroluje moje PC, i když je úplně vypnutý. To je fakt masakr. Děkuji Vojto a šat menší než 3. Pohodě, Marty. Ale... POV-ko, Vojtík je Homeres, smutný smiley face. Já to mrdám. To zas bude, ty vole. Nový masterpiece v 720p. Manžerka. ONI, Botisekku kumbairu postoreren svin kamarademu meriskemu. Daufanzebude vui porakku. Kuditsbairu botikukun zurein ni nemo haratto videori. A パック プライゼル ズビネック スタンジューラ 先輩 アチテル アビー ボティセック ザプラティル だね アー ボティセック ユー ゼット ブセク ニー スボッチュ ダノベ ペニゼ ユトレーシャー ザ グラモデスキー ア ドゥーム ガイパ ネン ポクテハム ユー ジェステ ネ プリスラ ナイ ニー ジュム ジャコ セバスティアン フォーセン サン ジュム ホームレス ケスバイター と 質明けメラレセニ オーマジボーズ ボティセック君 トゥ ビレシル テドクディツジュム SE プレストバリナ モルトネムシ ボティセック プラティット ダネ ゼット プライム Hail to the king, baby. マメホットヌ ペネスア ボティセック シリコン ムゼクポ バット コリク デセック チス Protože slova je zasněžená na jediný fotce z Malty. Namoruto mame banoke na snikku kac dýden. Dýdý. Okay. Hele, příště budu mluvit, až když dokoukám video. Ta holka je vždycky o krok přede mnou. Mirujimeho manzera botiska yori chisai 33. Co ti jebe? Já to mrdám. Do píči, ty vole. Sýlik píše, je, krok číslo 1, využij minulého režimu práskáním nepohodlných občanov. Krok číslo 2, počkej, pokud režim padne. Krok číslo 3, založ nadnárodní korporaci. Krok číslo 4, staň se politikem a započni protikorupční hnutí. Krok číslo 5, začni čerpat z evropských fondů na svou firmu a staň se nechutně bohatým. Krok číslo 6, staň se premiérem. Krok číslo 7, prohraj volby, troll despair. Krok číslo 8, staň se prezidentem a udělej z Čechov totální lopaty v zahraničí během své reprezentace. TF, problém, Čechůni. Problém. Tak, teď je čas si dát o videohru. Už se nemůže zúčastnit Lubomír Vorný. O jakou hru si to dáme, chat? Kterou chcete? Co je dobrýho? God of War? Proč ním píšou God of War, chat? God of War je overrated. Vyloženě to nebylo ani tak dobrý, vůbec se netěším na Ragnarok. Co říkáš, pro Ragnarok odložili? Prý odložili. Ach jo, mě to tak drtí ty vole, jak klůlec vy jste a já prostě jsem pod NDAčkem. Tak jo, 4, N, 3... Už tam je N, E, G... Ok, dobrý, já už vidím věci. Už jsem viděl něco jiného, ty vole, než jsem si myslel, že tam je. Jak strašně bolí záda, kurva, fix po tom koupáku, čet. Jsem jednou plaval a jsem mrtvej. To se nedá s ním do piče. Drž píču, doslova nemáš ponětí, kdy to vychází. Jak je nasranej, ne? Nejnovější God of War jsem odinstaloval po 2 minutách. Tohle to jsou takové ty věci, které píšou lidi do herních komunit, jakože to je flex. Ale víceméně tím jenom ukazuješ, že jsi retardovaný a máš pozornost horší než děti, kterým je 9 let a mají nainstalovaný TikTok. Což je víceméně jakoby... To je jako, to není flex, to je spíš jako, cítím se smutně reálně. Kdyby jsi měl transparentní účet, ten nejlepší God of War byl tak 8 z 10, neřekl bych, že to byl nějaký absolutní masterpiece.
Ne, asi. Podle mě, chat, kdyby tam nebyl tolikrát ten troll boss fight, tak to bude určitě masterpiece. Policie v Ohio zastřelila 25-letého černocha. V jeho těle se našlo 60 ran. Co ti jebe? Kamo, to jsou dva zásobníky z útočný pušky, ty vole. Natolik nábojů sejmeš aj Juggernauta v Call of Duty Modern Warfare 2. Tak měl na sobě 50-kilový armor. Už stihli prohlásit, že to byla... Chat, ty to nechápete. Oni už prohlásili, že se řítil přímo na ně. V tomhle Ohio mají totiž už policisti drammek na glocích. To je tak kurevský. OK, chat, už držte píču, OK? Víte, že Twitch za tohle to banuje, jo? Já si jenom teď představu toho Poldu, jak je v tom Walmartu a má ten drammek prostě na tom gloku a... Hele jo, druhý dodatek ústavy mi zaručuje, že si můžu svoje zbraně aj modifikovat. Já říkám druhýmu dodatku tady u nás. Right to bear and modify arms. Dobrý, ale zabanujou nás nebo tebe? Dobrý chat, hele jo, ale když tady, když budu mít já ban, co budete vy jako dělat? Žít produktivní životy, plný radosti? Žít třeba pracovat pro změnu? Si až prdel, vole, bych jel na Maltu. Konečně bych byl šťastný. Jaroslave, prosím tě. Jaroslave, co kdy pro tebe udělala nějaká hou, ha? Hovno, vole, vzala tě snad někdy do Londýna na tvoji oblíbenou kapelu, ha? Nemyslím si. Už stihli prohlásit, že tragicky zahynul v COVID-related accidentu. Já jsem teďko na čas přestal chodit na streamy a našel jsem si přítelkyni, takže doufám, že dostaneš ban. No, Kiško? A přece jsi tu už zase. Tak co to znamená? Za to, co tady Jaroslav odpracoval za ty roky, byl ten Londýn asi jako kdyby si ty za celý týden jedl jeden rohlík. Přemýšlím, co by na to řekl Jeff Bezos. Hele jo, ani jsem nenechal Jaroslava v letadle chcát do lahve. Tak jako co po mně ještě víc chcete? Klus je na černo zaměstnanej a neplatí daně. Co a kopeš do jediného moda, co tady něco dělá? Taky to je jediný mod, který ho někdy odměním. Teda, uf, že tady dneska nejsou žádný jináčí modi. To by bylo trošku trapný. Co píše Kiško? Moje přítelkyně taky sledovala streamy, ne Vojtěcha, hrála videohry, akorát, že jí to bývalý zatrhl. My máme rádi oba hokej a Vojtu, takže jsme si prostě sedli. Kámo, co ti jebe? Vyloženě, víte, co to znamená? Že legálně svoji přítelkyni nemůžete zakazovat moje streamy, pokud se na něco na ně dívá. Přijde v kokoti a najde si někoho, kdo má už tady tier 3 saba, píše agrí konstantně a má můj drip. Já to neskipuju a chci jenom ukázat, co to kurva je, jo. Proč klameš, tebe nesleduje? Kiško, hele jo, víš co jo, možná to není zase takový flex, možná není zase tak perfektní, jak si myslíš. Hej kokot ten Venca, Václav na FB, sedíme v Barceloně v plážovém baru. Přijde 40 chlápků jen v plavkách a sednou si hned k vedlejšímu stolu. Povídám přítelkyni, aspoň to nejsem nejtlustší, tam ti dva mají solidní převis. A můj tuk je aspoň hezky pevnej, ne takovej plavavej. Zasmějeme se tomu a od druhého stolu se ozve čistá slovenština a všichni si nandají trika. Pičo, normálně a já jsem si myslel, že já dávám největší bídu prostě Slovákům, ale Václav, nestreamuje roky, přijde na jednu dovolenou. Tak jako hele, mě jako to, víš co, mě v Londýně asi třikrát pochválili Praise the Sun triko a začali praiseovat pře mnou, doslova aj v pitu na Nine Inch Nails, chápeš? Normálně... V zahraničí jsou opravdu lidé příjemnější. V Česku se mi to ještě nestalo. Kdyby nebylo Slováka, tak by neměla ani chladničku. To je pravda, no. Jestli tenhle rok nezahraješ Red Dead 2, tak ti bude do konce života kokot, no. Če, tohle z toho je jako co emoční vydírání, to vám vůbec nesluší. Tula Morku, jík za oce. Holka, co má ráda Vojtěcha, to musí je přeopravný chlap. Že, vole. Co tím implikuješ, vo Denise, ty jeden zmrte?
Je tadyhle ten server. Jo, tak o tom já nic nevím. Co to je? Wartamer, co ti... Wartamer, takže menší procenta na konci měsíce, jo? To jsem si myslel. No já jsem pičus! Ty piču, běž! Ne, já nechci umřít! Dělej! To mě poser! Takový kousek.